V životě ne, prosím tě, v životě ten nemůže vylízt sám nikam. Jako, já nevím, jak to mám říct, to je, jak se jmenuje to slovo? Uprdilečství, jo? On má ještě diagnózu uprdilečství, je mi všechno fuk. Tam musí být ten druhý člověk, který ho jakože diriguje, rozumíš mi, jo? On prostě jde přes silnici, nerozhlídne se ani hovno, letoucí prostě trénujeme white čára, jakože přechod. Takže my, když jdeme k silnici, tak já mu musím říct to stůj, počkej, pojď, protože on by šel, jemu je to fuk. Stejně tak jako prostě utek do krámu, veme si tam, co chce a jde z toho krámu do prdele, jako nějaký platit ne. Takže zase tam musí někdo stát a říkat mu dej paní, počkej máma cvák, nebo počkej máma peníz. A na tom není jakože tak dobře, já s tím ani nepočítám, že by prostě něco mohl vylízt sám z baráku, vůbec ne. Já vždycky, když vidím jako jiný děti, jo, za prvý, jak jsou velice hodný oproti tomu Gábovi, jako ve smyslu prostě nejsou to zabijáci. A ještě ty jakoby spoustu věcí chápou, nebo rozumí, který on prostě vůbec ne. Tak si říkám, jestli je to vůbec možný, jo. A jsem ráda, že jsem ho naučila aspoň to základní prostě jakože stůj, počkej a tohle, protože jako Gába tam na něm si teda jako příroda docela vyhrála, no. Proto říkám, když už se něco naučí někdo, jako je Gába, tak pak už musí všichni. Ale pozor, rozumíš, kolikrát to tady vidíš, že těžce mentálně retardovaný dítě pochopí určitý věci dřív, než hateři tady v komentářích.